Wow, takže nazdar lidi, já vás vítám u tohohle dalšího videa a je to ze serveru, no je to ze hry Minecraft a je to ze serveru Mineplex a snad EU, teď nevím. Každopádně, asi si říkáte, zase nějaký let's play nebo gameplay z Minecraftu, zase nějaký děti, co jsou na YouTube a hrajou Minecraft. Prosím vás. Proč by někdo nemohl hrát Minecraft? Já se nepovažuji za nějaký nějaký 8letý kid, nebo 10letý, nebo 11letý, nebo 12letý, to je úplně jedno. Každopádně nepovažuji se za to dítě, který by prostě měl úplně nekvalitní mikrofon a zašlo by do toho kecat. Takže ahoj lidi, já vás vítám a prostě ne, já chci a navíc ani nechci, jako já nevím, hrát nějaký, co já vím, že budeme stavět dům, jakože takhle, ne, já chci prostě hrát, abych to dal, že bychom hráli minihry a v tomhle tom by to spočívalo, takže jestli jsme si to řekli, jak můžeme jít do první minihry. Bude to mít tak 12 minutek, no, 10. Turf Wars. Tohle to mě strašně baví, teda. Musím přiznat, jo, jsme tady. Musím přiznat, že mě to že Turf Wars mě opravdu baví. Modrým ne, jo, jsem modrý. Ale tak když mě to dal do těch červených, tak já budu těch červených. Tak asi nebudu, no. OK. Marksman, dobrý. Takže tahle hra je vlastně o tom, že máte dva týmy proti sobě, 20 vteřin, nebo kolik, je počkat, ještě musím počkat, než to naběhne, tak. Vlastně máte 38 vteřin na to postavit nějaký opevnění, ze kterého vy budete jako, třeba já, když jsem teď lukostřelec, tak z čeho vy budete jako lukostřelec střílet. Jako nemusíte si to stavět, jako, ale je to vaše věc. Může to být jako kreativní, jakkoliv si to... Aha! Tak to jsem nečekal. Nic, takže... Tak jo. Myslím, že ho jo, mám ho. Hele, teď koukám, jsem červený. Teď mi to cvaklo. No jo, takže vlastně dva týmy jsou proti sobě, ale zabili jsme se navzájem. A prostě takhle se zabijej a vlastně podle toho tady vpravo vlastně jde vidět, kdo, no vlastně skóre vlastně těch týmů. A to skóre je vlastně na to, vlastně jak se vám posouvá tady ta prostřední čára. Když to řeknu takhle. Vlastně ta prostřední čára, no vlastně to je vlastně vaše území. Vlastně tady to červený území, tady to modrý území. Jde vidět, že modrý mají větší území, prostě protože mají víc těch bodů. A vlastně hraje si do té doby, než ten jeden tým už nebude mít žádný to území. Jo, snad jsem to řekl dobře. Teď si nejsem jistý, ale myslím, že jo. Vlastně za to, když hrajete, tak vlastně dostanete něco jako prostě body, za který si můžete kupovat postavy vlastně, když máte, já jsem tady lukostřelec a ještě už jsem si i koupil do prčic. Už jsem si i koupil třeba Archer, to je jenom prostě, že chodí s mečem. A hele, dorovnali jsme to. No a pak si ještě můžete postavit klidně, teda ne postavit, pak si klidně můžete koupit, no to už vlastně nemůžete, ale prostě máte v jiných hrách si můžete kupovat, protože vlastně máte vždycky základní kit, pak máte kit, který si koupíte za ty body a pak máte do prdele. V prdeli drát. Pak máte ještě ultra kit a ten vlastně když si koupíte něco jako VIPčko. Tady se to jmenuje ultra. No tak teď jsem teda nějaký levej.
Teď spíš zabije oni mě než já je. No, kde byl? To mě trošku teď jako... Je tamhle, hajzl. Jo. Ale to není on. Pytel. Ty kokos. No nic. Jdeme dál. Ježište. To nejhorší je, když jste zvyklí, že jste v modrém týmu. A pak jste v červeném. Já jsem chvilku střílel jenom po červených. A vlastně byl jsem s červenýma. No a jako já jsem ho nezabil, jo. No tyve, já se samozřejmě soustředím na to jednoho. No teď už ani nemůžu na ten žebřík. Jo, shit, jo. Stavíme. No, já bych to spíš udělal jinak, jakože bychom nějak tak nastavili, ale spíš bychom snažili dělat obranu. Nemůžeme tady stavět. Počkat. Ale můžeme. Jo, sice jsem spadnul, ale sejmul jsem ho. Tak jo, hele, mě to vymrštilo na tu. Jo, tak modrý to vyhráli. Nějak tak jsem to čekal. My jsme nejdřív, ale 11 kg mám. To je docela dobrý. Není špatný 11 kg. Tak jo, aby jsme nevyzůstávali jenom u jedné minihry, tak se přesuneme i k jiný. Spawn, dobrý, už je bez lagu. Mojí druhý asi nejoblíbenější minihře, tak to je Dragons. Nebo ne minihře, ale prostě ty základní hry. Dragons, takže počkat, dám si svoji koupenou postavu. A vlastně tady v té hře jde o to, že vy vlastně jste, vy jste na nějakém ostrůvku, no prostě i na lodi, na nějaké prostě malinký mapě a vlastně po vás jde Ender Dragon, víc jich po vás jde. A vlastně vy si mu musíte buď vyhnout, nebo s tím kitem, co mám já, tak když to do něj střelíte, tak on vlastně vyletí nahoru. No nic, já to teď nebudu zdržovat a zapnu nahrávání zase až, uvidíme se, až to začne, takže zatím čus. Tři, 2, 1. Jo. Tak jo. Začalo to. Takže jsem tu zpět a už jenom co to? Myslím, že tady má někdo flyhack. Sakra. Jak nikdo mohl umřít? Teď jsme začali. Hele, teď jsme v... Jo, teď jsme ve... Co to? Dobrý. Teď jsme v nějaký lodi ve vzduchu. A vypadá to, že dostávám lagy, což je... Že mám lagy, jako. Což je docela divný. Takže koukám teď na FPSka, když se kouknu, tak mám 19,7 FPS, jo. 15, no to je nějaký divný. Takhle, když to řeknu, oni ty Ender Dragon, jak tady všechno lítá, teď tady ještě všechno padá, ty bloky, je to tolik hráčů, no tak potom, a ještě se k tomu natáčí, no prostě nahrává, no tak se to potom trošku seká, ale ono hned, hele, už vymizelo pár hráčů, neboli 2. Vymizeli 2 hráči a hned jak je to lepší. Tak to bylo těsný teda. Tak jo.
No, dobrý. Do prdele. Tak jo. Aspoň, že jsem dostal nějaký body za kolik? 7, no. No to není moc. Chci být, dobrý. Tak jo, a koukneme se asi na poslední minihru, co si dnes, no hru prostě, co si dneska zahrajeme. A to bych dal asi Sheep Quest. Tady vlastně jde o to, no jasně full. Proč mě teda furt připojete na stejný server? Ježiši. Logika. Dobře, tak to je neplný. Tak asi ne, no. Protože jediný server, který je v provozu, no který má nějaký hráče, tak je plný. Jo. A nejméně, no a server s nejméně hráči má málo. Tak, nechci, sakra. To je hrozný, když tady někdo furt někoho dává na hlavu. Možná si zahrajeme, jo, zahrajeme si jedno hide and seek a pak to ukončím. No jo. Asi tak dlouhý to být nemůže, nic. Hider. Já jsem, ne, jo. Já už jsem se lekl, že nejsem hider. Bych umřel. No nic, takže asi to, když to, abych vám to popsal úplně nejrychlejš. Všichni asi znají hru na skovávanou. Tohle je skovávaná. Až na to prostě, že vy jste bloky, nějaký blok, musíte se někam přizpůsobit. On vás může vidět, jenže třeba jim nedojde, že jste jakože hráč, ale bude si myslet, že jste blok. Prostě hide and seek. Co jsem? TNTčko. Jako jak se tady mám skryt jako TNTčko. Počkej, já půjdu tady za tím TNTčkem. Pojď. Jdu za tebou. Ty jo. Fuck invisible. Ty vole. Ježiš. Dopr. Ne. To ještě nebyl hider. Teda seeker. No hunter. No to je seeker, hunter. Tak jo. Invisible mode level 500. Invisible mode level 5100 mega millions billions and everything. Cannot be. Aha! Tak tady. To budu docela vidět. Tak tady. Tady jsem takový nenápadný. Ečko, otevírám inventář. Ach jo. Strašně se mi líbí, že jste prostě úplně jakože fakt neviditelný. To je hustý. Tady vlastně, když to tady je, tak to mám vlastně když vypustíte tu rachidle a oni vlastně tím pádem je docela i napadne, že tady jste teda, když tam vypustila raketa, tak dostanete 2 ty body vlastně navíc. A máte 5 raket, takže můžete mít maximálně 10 bodů navíc. A ten interval je snad 14 vteřin vlastně mezi čím to můžete vypouštět. Pak tady je ještě mou a ještě, jo, to se může změnit blok. Oh. Cannot morph into grass block. Proč? Nic, ještě kdyby znamená, že tam jsem vlastně ty závodníky, jako nebo nebo tam těžko, věci, peníze a nebo to upravit, ještě nebylo. Každopádně se taky vydat, že jak handluje, že bude zvukem, že bude znát teďka, co už bylo. Jo, tady, tak. No, vlastně, že znát teďka, že pak ty další něco, ale teď, nic, tak jo, takže minta 7, což je prostě teď, něco, takže 6 slajdů. Ale se mi líbí. Hele, ten je. Co mi líbí, že tady teďka. Ale tak může, tak bude na místě, bude teďka. On to nejde. To není možné. Je zajímavé.
No, dobrý, já jsem... Ach jo, já se z toho zblázním, ale už jenom 20 vteřin od teď, ale to se divím, že ještě 4 jako přežili. Hajdři. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5. Hele, já se mu ukážu. Počkat. To se jakože... Tu jsem. No nic, takže tady tím už bych to asi ukončil a díky za sledování, můžete video ohodnotit lajkem nebo dislikem, jako fakt nám to docela pomůže, protože aby jsme věděli, ježiš, jak jsme na tom, jasně, jak jsme na tom vlastně, jestli se vám tenhle druh videí líbí nebo ne a tohle, takže díky za sklidnutí, můžete dát komentář nebo něco, vyjádřit se k videu a čau.